Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's play kariéry za BMW Williams Vietnam Manageru 23. No a vítám vás před odjezdem do Nizozemska. Máme za sebou mokrý víkend ve Spa, který pro nás dopadl ne úplně nejhůře, ale určitě ani ne nejlépe. Nějaké ty bodíky jsme pozbírali, ale bude potřeba určitě to trošičku zlepšit, protože Mercedes teď je v dobré formě, tak uvidíme, co nás čeká v Nizozemsku, jaké tam bude počasí a jak tam to naši kluci zvládnou. Všechny vás vítám, zdravím, díky předem za pozornost do těla, pokud se vám video bude líbit, díky za komenty, za odběry, za členství, za jakoukoliv formu podpory, moc si ji vážím, díky vám všem a pojďme se tady na to vrhnout. Máme tu také výsledky hlasování z minulého dílu, pokud si nepamatujete, tak se hlasovalo ohledně změny toho využití aerotunelu a CFD, čili mělo to pomoci výrazněji top týmům a zhoršit situaci těm týmům ze spodku. Hlasoval jsem proti, dozvíme se, jak to dopadlo, ale nejprve se pojďme podívat tradičně na průběžné pořadí, kdy vidíte, Mercedes se dostal do čela, my jsme tady druzí. Potom Ferrari, Audi, Red Bull a zde zbytek. Poslední je McLaren v tuhle chvíli. No a mezi jezdci Russell na čele, Albon, Leclerc, Sainz, Drugovič pátý, Piastri získal dvě pozice a prokoukl nám do top 10. A zde ještě zbytek. Došlo k nějakým změnám v F2, Beganovič, Crawford, Aron a Garcia, Carvalho, Hugh Barter, který se dostal teďka na třetí příčku, to je druhý jezdec Tridentu. Tady ještě inspekce a tam už to je horší. Tam máme přední křídlo, zadní křídlo i bočnice. Tak uvidíme, jestli to pokryjeme všechno, ale máme čas na nějakou výrobu případnou. Tak všechno bylo v pořádku, všechny součástky ještě máme, takže netřeba panikařit. Stále bohužel čekáme na to nové zavěšení, ještě 13 dnů to potrvá, takže nebudeme mít na Nizozemsko další upgrade. Čekáme, čekáme. No a dáme vyvíjet také nové přední křídlo ještě. Jeden inženýr se o to postará 45 dnů a 1 600 000. A tady ty výsledky hlasování a dopadlo to dobře, nebo většina ostatních hlasovala jako já. Pro pouze byli u Red Bullu, Porsche a u McLarenu, takže neprojdou ty změny a ta alokace zůstane stejná, čili tady vidíte ty změny, top týmy by získaly více času na testování a vývoj součástek a týmy ze spodku by měly výrazně méně, především ti vzadu, takže zůstane to prozatím takto. Strašně mě štve, že z nějakého důvodu v manažeru 23 zrušili oproti 22 to, že když máte nějakou tu jakoby poškozenou část továrny, prostě nějaké to zázemí je prostě v háji, tak vám dříve přišel e-mail, prostě jo, šefe, je potřeba se podívat na designové centrum, protože mu klesá produktivita, je to tam poškozené, je třeba zajistit nějaké opravy. V 23 to zrušili, takže vy prostě nevíte, pokud si to nerozklikáváte každý den, co posouváte ten a pořád to kontrolujete, protože samozřejmě čím více dnů později si toho všimnete, tím více z toho ztratíte, kdy už to mohlo se dávno opravovat a jako moc mi to nedává smysl. Doufám, že se to zase změní do 24. Jako není to nic extra zásadního, ale může to mít vliv a je jako takové to trošku otravné, když pořád musíte klikat na ty facility a všechny tady projíždět a kontrolovat to každý den, jestli vám náhodou už něco neselhalo. Tady pořád ještě už se blížíme k upgradeu centra předpovědi počasí na maximální úroveň, takže paráda. Celkově jako v tom oddělení zázemí jsme na tom velice dobře. Tady je to hodně o té týmové atraktivitě pro nějaké případné zaměstnance nebo jezdce a všiml jsem si už u skautování, že i ti top třeba inženýři a tak dále už tam mají jako ochotu vyjednávat. Takže už by se jim u nás líbilo. Vedení prozatím spokojeno. Očekávají od nás, že budeme alespoň třetí. V tuhle chvíli jsme druzí, takže OK. Ale také chtějí, abychom zvítězili v poháru konstruktorů nejpozději do sezony 2028. Takže musíme makat. A co pak máme tady? Mohli bychom uspíšit dokončení toho
upgradeu centra předpovědi počasí. Pokud investujeme 200 000 navíc, tak fajn, proč ne? 30. by to bylo hotovo trošku rychleji. Má to ale smysl, protože určitě se to nestihne do tohoto závodu. A kdy je potom další závod? Takže buď 4. srpna nebo 30. července. No a tady vidíte kalendář, že další závod je potom ten víkend od 31. A tam to bylo, by to bylo 4. Takže ano, o jeden závod bychom to měli dříve, tak těch 200 000, proč ne? Kde to máme tady? Pojďme to zaplatit. OK. Hello and a very warm welcome as we prepare for the Dutch Grand Prix. To carry speed through the steep banking of Zandvoort, teams will need to be loading downforce onto their cars this weekend. Tak tady máme skoro repete víkendu v Belgii. Vypadá to, že budeme mít další propršený závod a také kvalifikaci. Tady mírný déšť na sobotu i na neděli tedy. Ale uvidíme samozřejmě, jak to se dozvíme později. Q1 za námi, 5., 6. místo, Leclerc na čele. Takhle dobře začalo Ferrari Q1 i myslím na minulém závodě. Pak se vyšvihl dopředu Mercedes, Piastri 3. Arthur Leclerc docela pěkně. A kdo nám končí? Končí nám Gasly, Norris, Verstappen, Hauger a Palu. Hamilton málem nepostoupil. Tady Q2, Tsunoda se dostal na čelo, Drugovič 2., 5. Albon. Oba postupujeme do závěrečné části, takže cíl splněn. A Russell to měl natěsno, a to tak natěsno, že měli s Alonzem takřka totožný čas a ten rozdíl, jaký tam byl, ani nevidíme, protože je menší než 0,001. Tak to je drsné. Russell tedy těsně před Alonzem a končí také Hadjar, Hamilton, Leclerc, Arthur a Martins. A tady už nám startuje poslední část kvalifikace a v tuhle chvíli je sucho. Ale přižene se nám velice rychle déšť, takže my musíme upalovat na trať. A víš, ty vole, máme správné pneumatiky, takže pojďme, hoši. Co nejdříve tam rubnou kolo ještě, než nám začne pršet. Už se nám tady vydává dopředu také Mercedes. Tady bude mezi našimi jezdci. Měli bychom to stihnout, myslím. Stihneme minimálně najet do ostrého kola, ještě na suché trati. Albon teďka sviští na té rovince, Drugovič kousek za ním. A déšť se blíží, možná na konci kola. Už nám začnou padat první kapky, ale budeme mít podle mě dobrý čas. Mercedesy asi to taky ještě stihnou, no a ten zbytek, jako třeba Red Bulli, nevím. Poslední klopenka, stále nepřišel déšť, ale vidíte, že už se to velice rychle blíží, takže by to mělo být v pořádku, časy nikým nezbržděné. A je to Drugovič, který se dostává před Alexe na první místo prozatím. Teď tam budeme mít George Russella, který protne cílovou čáru a vklínil se mezi naše jezdce, co i Mick, jeho týmový kolega, jak ten to zvládl. Ten jde dokonce na první místo, tak to je těsná první příčka v tuto chvíli. A už se tam začínají objevovat další, jestli stále nám neprší, takže to stínou asi i ty Red Bulli. Sainz stejný čas jako Stroll. Purcher jde mezi ně, ne před ně. Leclerc jde do čela. Mega těsná kvalifikace, ale teďka se začínáme propadat. No a nakonec ten déšť přichází později, i ty Red Bulli to stínou. Takže všichni stihli zajet čas na suché trati. Tsunoda 5. a Piastri těsně za svým týmovým kolegou. A teď už ale k žádným změnám nedojde. Je to 3., 7. místo, wow. Velice těsná kvalifikace, podívejte se ty časy a ty rozdíly minimální, ale bude to Leclerc, který bude stát na pole position. Už by mělo pršet. A už by měla být trať mokrá, ještě se tak neděje, ale ani jsem to nedořekla, podívejte se, jak to rychle roste. Tak to je průtrž mračen a tady už to nikdo nezlepší. Kvalifikace je za námi, vůbec nic se pochopitelně nezměnilo a je to Leclercova pole position před Mikem Schumacherem a Felipe Drugovič s Russellem budou ve druhé řadě, potom Red Bulli a 7. Alex Albon. Tady vidíte zbytek té top 10, Lance Stroll opět solidně dostal se do top 5 a do top 10 a uvidíme, co závod teďka bodoval několikrát po sobě.
Tak dámy a pánové, tady už to vidíte. Bude to velice podobné skutečně, jako to bylo v Belgii. Jdeme na pořádnou porci kol a ten déšť nám přijde také skoro až v závěru závodu, řekněme. Má takový pozvolný nástup a potom tady také bude pořádná průtrž. Tady už jako fakt to bude hodně vody, to už bude skoro k vetkám možná. No a ani náhodou to nepůjde na jednozastávkovou, jako před zelenýma. A zkusím to rozdělit, protože podívejte se, jak brutálně špatně to vypadá s tou červenou žlutou. Jako tohle bude fakt natěsno, ale jsem si jistý, že soupeři určitě pojedou s těma měkkýma pneumatikama. Oni vždycky umí nějak luxusně šetřit. Takže zkusíme dát jednu jistější, jednu takovou riskantnější. V obou případech to bude tady s pitstopem, ale Drugovič, který bude startovat výše třetí, tak zkusíme mu dát tu agresivnější a s Albonem zkusíme jistější a uvidíme, co se zase tam s počasím změní, jestli se to přižene dříve nebo později. Tady už to vypadá relativně pěkně a mohl by i třeba trošku tlačit a neměli bychom se stresovat. Tady už ty konce stintu budou pekelné a kdo ví, co s tím deštěm. Takže zkusme takto. Pokryjeme to oboje a na nic jiného jsem nezapomněl snad, tak pojďme odstartovat do závodu. No už tady hnedka od začátku je docela takové temno, zamračeno, zataženo. A vidíme žluté pneumatiky, tam na voze Ferrari jsme viděli, nebo kdo tam stál. Soustředil jsem se na ty pneumatiky a okamžitě jsem vypustil z hlavy, na jakém voze to bylo. Tady naše zítka připravená. Držte palce, jdeme na to. Ano, žluté jsou na vozech Ferrari, červené má jeden Mercedes, jeden má žluté. A je to tady, závod byl odstartován, vyrážíme kupředu. Pojďme se podívat na tu špici, jak se to tam poskládá do té první zatáčky, bude to Ferrari nebo Mercedes. Drugovič klesá bohužel za George Russella, který je teď ve skvělé formě, jezdí ve skvělé pohodě, teď tady má ale ten vnitřek v té klopence Drugovič. Přesto si po vnějšku ten Mercedes to vykrouží lépe a udrží třetí místo. Alex je na sedmé pozici a za ním obě Audiny, Porchera a Sainze. Stroll se propadl mírně a je to tu rozděleno na půl skoro, někteří na žlutých, někteří na červených. Uvidíme, co s tím, kdo bude chtít provést. Škoda toho Russella, který se dostal kupředu, vidíme, jaké tempo tady budou mít ty Mercedesy. Zase to ten Mercedes rozdělil taky. Jednomu dali žlutou, jednomu dali červenou, tak jako my. A zase je to Russell, kdo má tu měkčí směs. A bude se muset probíjet, teď tam má ale ještě mezi sebou a svým týmovým kolegou Leclerca navíc. A Tsunoda s Piastrym, oba Red Bulli za naším borcem a pozor, tady to bude mezi nimi zajímavé. A těsné. A ti jsou na tom s pneumatikama jak? Taky jsou rozdělení. A taky je ten na měkčích za tím na tvrdý. Takže to bude zajímavé sledovat. No a my se musíme udržet v kontaktu DRS-kovém. Takže si pojďme dát intervaly, což je na opačnou stranu. Ano, tady výborně. Zatím se držíme. Pojďme tedy. Albon dá pomalu agresiv, ale Drugovič už musí na standard. Zapomněl jsem, že má červené, takže musím dříve mu to skrouhnout. A pak během toho stintu dáme párkrát možná light a uvidíme, jak to půjde. Zatím ještě nechme palivo i baterii, tlačíme. Soupeři teďka taky tlačí v úvodu hodně výrazně, tak ať nám neustřelí nějak pryč. 72 kol nás čeká, pořádná porce. Zatím to vypadá, že držíme tempo. I když tady teďka se tam trošku děura vytvořila. No, Drugovič už bez baterky, stejně tak Albon, vyplýtvalo se to tady velice rychle, takže musíme nechat aspoň, ty vole, teď to přehřívá ty pneumatky, my budeme muset dát light. Albon, zkusíme standard a uvidíme. No, wow, extrémně, už jsme v rudých hodnotách, takže tady v Nizozemsku zatím peklo s pneumatikama. Albon okamžitě ztrácí, to je to, co prostě nechápu.
Jo, že by naši soupeři třeba lépe pracovali s šetřením pneumatik, OK, může se stát, ale oni je nešetří. Prostě z toho, jak oni vždycky tlačí a jak okamžitě poznáte rozdíl, když vy jenom o chloupíček začnete méně tlačit a oni vám začnou ujíždět, tak to prostě úplně logicky z toho vyznívá, že oni musí tlačit, ale přesto ty pneumatiky neskutečně šetří zároveň. Takže nevím, jestli to tam je úplně fair naprogramované a jestli mají skutečně vaši soupeři stejné podmínky a stejné funkce jako vy a jo, chápete, jak to myslím, jako vy, nebo ne, ale občas mi to přijde lehonce podivné. Nicméně, jsme ve třetím kole. Drugovič teďka bude napadán jezdci Red Bullu. Zkusme rád standard, jestli udržíme ty teploty v dobrém stavu. Tyhle Albon taky v prdeli s teplotama. A tam už se bojuje a už je to tady, dalo se to čekat. Tady už jsme ve čtvrtém kole, takže DRS Tsunoda používá a dostává se na čtvrté místo. Drugovič se to snaží udržet, ale přestože má měkčí směs pneumatik, tak Red Bull tady prosvíští kolem nás. Alespoň jeden z nich. Albon je nalepený na druhého Red Bulláka, no dobře, není nalepený. Ztrácí také, bohužel. Dejme standard, zase uvidíme, no palivo, a to ještě tlačím na palivo úplně na max, to kdybych jel ještě normálně, což budu muset za chvíli dát, tak jsme úplně v prdeli. Takže, opravdu masakr. Russell už je tady před Leclerkem, takže Mercedes i tady v Nizozemsku mega silní a velcí favoriti na další vítězství nebo double. Dokonce. My budeme teďka pro tuto chvíli alespoň na chviličku v DRSku, tak uvidíme, jestli nám to něčemu pomůže. Můžeme si to urychlit, čeká nás 70 kol. A Drugovič to zkouší vrátit Tsunodovi, ti si to tam teďka budou asi předávat v DRS zónách, tam a zpátky. Takže tady úspěšný útok. Zatracený Tsunoďák. Zrovna když už se Drugovič začínal blížit k Leclercovu DRSku, tak Tsunoda znovu útočí a teďka tady ztratíme, už Leclerc zase mizí. Je to sice krásný souboj, ale bohužel dopadá v náš neprospěch. Mercedesy už ujeli tomu Ferrari, to s nimi nestíhá udržet tempo. Albon bohužel teďka také mimo DRS Piastriho a už na něj bude moci si smasnout Audi na Sainze. A my už pomaličku budeme muset začít přejít na tu standardní směs a tam to bude pokles mega. Ještě chviličku to nechám. Albonovi dejme teďka na chvíli agresiv, dejme mu zkusit baterii. Drugovič za Tsunodou. A už jsme za Leclerkem, takže sice jsme spolu bojovali, ale jakoby dotáhli jsme ho. Teďka v DRSku. Počkat, Drugovič, jo, Drugovič je. OK, ten je v těsném závěsu, takže mu dejme chvíli light. A co ten Albon? Ten je už předjetý Sainzem, takže baterie, palivo ani tlačení na pneumatiky v tuhle chvíli nepomohly. A už to musíme skrouhnout. Uvidíme, jak se nám to vyvrbí. I tedy Drugovič už musí na standard. Tak snad s nimi dokážeme udržet krok. Tady Felipe. Tři desetinky za Tsunodou, který má teď solidní tempa, už je nalepený na Leclercovi a bude chtít jít kupředu. Máme tu někde nějakou mezeru? Ne. Albon bude pod neustálým tlakem, protože až někde po 14. místo jsou tady všichni nalepení na sobě. Jeden jezdec za druhým. A je to tady. Tsunoda útočí na Leclerca, ten nemá DRS, možná toho zkusí využít i Drugovič. Ne. Zatím číhá na příležitost. A na kořist. No, sjelo se nám to tady. Už se tady veškeré mezery zdrcly. A Tsunoda je před Leclerkem, alespoň prozatím. Opět kolo na kolo. Pěknou spoustu zatáček a stále tomu není konec. Drugovič by toho mohl využít. Zatím šetří, což
tady v té skupince toho můžeme využít. Albon si dá zase na chvíli agresiv. Osmé kolo z 72 do deště, ještě stále daleko. Leclerc zatím odolal útokům Tsunody a teďka tady bude zase DRS-ková rovinka, takže další příležitost. Dáme na rovinku Felipemu standard, ale nic jiného mu dát nemůžeme, bude mít DRS-ko, tomu musí stačit v tuhle chvíli. Tady Alex nalepený na Sainze, mohl by mu vrátit útok, nebude mít tolik slipstreamu. Co se bude dít ale tady? Tak vidíme tu několik soubojů. A Tsunoda je před Leclerkem a málem to tam zkusil poslat i Drugovič. Albon se ale před Sainze nedostal. A tak v devátém kole jsme na páté a osmé pozici. Pojď. Dochází tady k soubojům Sainze a Albona. A vzadu se tam také bojuje, to byl Stroll a Alonso Purcher, kteří si tam vyměňovali pozice. Mick Schumacher nejrychlejší kolo závodu je v jeho držení. Russell už mu ale ujel o dvě vteřiny. Tady se můžeme podívat, jak jsou na tom jezdci s pneumatikami. Takže Drugovič je na tom lépe. I tak to budeme mít natěsno. Jak oni to vydrží, opravdu nevím, když už teď mají o 5% hůře ty pneumatiky, ale budiš. Palu poslední, Hauger 19. Ten teďka nemá moc úplně ideální závody. Jeho týmový kolega, ale 14. za Hamiltonem. Tady časy, většinou 16. 17. A pozor na to, dámy a pánové. Mick Schumacher začíná být pod tlakem. Dojeli jsme ho. Leclerc se dostal před Tsunodu a Schumacher teďka trošičku uvadá. Možná šetří. A ostatní toho dokázali využít. Drugovič tedy za Tsunodou, ale ne v nějaké blízkosti na útok. Albon stále za Sainzem a dobrá zpráva je, že Stroll už ztrácí skoro dvě vteřinky, takže za Albonem už se tam vytváří díra, nemá tam za ním nikdo DRS, takže to je dobré. No ale doufal jsem, že ty červené nám přinesou trošku více, než nám přinesly. A jsou tu žluté vlajky. Jsou tu žluté vlajky a to je Mercedes na stračku. A to je Russell. To je vedoucí Russell, který je na stračku a pravděpodobně to bude odstoupení. Je to spin a byla tam pravděpodobně i srážka s bariérou. Tady mu to ustřelilo. Ne. To vypadá, že tam nedošlo ke kontaktu s bariérou. Pouze se tam roztočil a pravděpodobně tam v tom štěrku zůstal. To nevím, jestli se z toho nějak dostane. Ale vypadá to, že už pokračuje na 13. pozici, tak to ještě vyhraje závod, to je v pohodě, pokud neodstupuje. Utočí tam na něj Leclerc a trošku mu to poškodilo ty pneumatiky, ale nic zásadního to pro Russella asi znamenat nebude. Takže čtvrté místo a útok na třetí místo. A on také tím pádem získal pozici a rázem ta naše skupinka bojuje o první místo, protože Šumy, no, tady už to narostlo. Leclerc ujel. Takže to není tak úplně skupinka, ale skoro skupinka. Sainz versus Piastri. A to je kolize, kterou tady vidíme v přímém přenosu. A teďka tam vjedou do cesty Albonovi, který se tomu musí vyhnout. A to dopadlo ještě velice dobře. Už jsem si bál, že se tam nějak zastaví, nebo tam dojde k nějakému průseru. Ale Albon se tomu vyhnul a to je kolize, to bude poškození, jak to se odehrálo celé. Byli tam oba bok po boku, byl tam lehký ťukec a vypadá to, že spíš Audině něco odletělo. Možná budou poškozené oba vozy, těžko říct. Každopádně nepříjemná srážka a využije toho náš jezdec a tam už někdo v boxech jsem viděl, teď to ale neuvidíme, než tady zmizí všechny ty zase radiové hlášky. A je to Norris, který byl v boxech. A nazul červené pneumatiky čerstvé. No budou se pomaličku blížit ty pitstopy, my už jsme jakoby vjeli do pitwindow, ale stavět bychom chtěli nejdříve v 21. kole, řeší se ten incident. A uvidíme bez penalizace závodní incident. To se asi dalo čekat, Albon bohužel teďka není v úplně
v závěsu. Pojďme mu dát trošku paliva. Drugovič je za Tsunodou. To je dobrý zatím. A teoreticky bychom mohli dát postupně agresiv a pak atak, ale chceme ten stint prodloužit. Pokud jsme pošetřili trošku ty pneumatiky, tak by to chtělo využít toho. A Drugovič jde na třetí místo. Drugovič je na třetím místě, výborně. A Albon jde před Sainze, tak paráda. Ale vypadá to, že nejel nikdo z nich do boxu, takže je s rozflákaným autem, pokračují, tak pouze možná něco nepodstatného jim uletělo z auta. No, Alexovi už si můžeme, myslím, dovolit dát atak. Dejme mu atak, nechme mu ještě to palivo na ten útok. A Drugovič před Tsunodou, zkusme mu dát agresiv a červenou. Jestli by mu nedokázal třeba ujet a dotáhnout se za Šumiho. Pořád máme pneumatikový náskok před ostatními na červených, takže zůstáváme na trati dále. Uvidíme, kdy zvolí ten pitstop ostatní. Já jsem zvědav, jestli nepůjdou náhodou na bílé z červených. A budou mít takový mix těch našich dvou strategií. Tak, tady je Albon. A ten ujel Porcherovi a je za Sainzem. Ještě mu to nechám na tuhle rovinku a pak už mu to skrounem taky a vypadá to, že útok by mohl být úspěšný. A je tu Schumacherův pitstop. Tak undercut pro Schumachera, který nazouvá červené pneumatiky. To může být dobré a může to být špatné. Drugovič tlačí a je kousek za Leclerkem vedoucím. To není špatné, mohli bychom se dostat do DRSka, takže tlačíme, tlačíme, tlačíme. Albon už dá teďka balans v tuhle chvíli. Ne, tam bude pršet, dejme půjž ještě teďka kolem těch pitstopů, tlačíme, tlačíme se vším, co můžeme. A to je velký tlak a Sainz nebude mít DRSko, tak to je velká šance pro Albona získat ještě další pozici a podívejme se, DRSko bude mít možná Drugovič na Leclerka. Takže tam brzy na to bude moci vletět, ale nevíde to asi na tuhle rovinku. A nebo na to také i Leclerc teďka dupl, když už vidí za sebou jezdce a půjde do toho. Je tu pitstop Tsunody, je tu pitstop Tsunody, my jsme v optimálním kole pro pitstop, aspoň jedno kolo navíc, aspoň jedno kolo navíc. Přežijeme. A uvidíme. Mimochodem, co na Zul? Mik. Jo, Mik na Zul červené. Ty vole, cože? On šel ze žlutých na červené už takhle brzo. OK. Tak to bude zajímavé asi. A co Tsunoda? Ten taky na Zul červené, ty vole. Hoši, nedělejte si srandu ze mě. On nemůže vydržet, ten druhý stint je o dost delší, než přijde ten déšť. No, 20 kol a tady až někde 25 dalších. To jako ne, a to se ještě může změnit. No, uvidíme, uvidíme, uvidíme. Takže Felipe v tomto kole vynále do boxu pojede v příštím. Dejme mu atak tedy, vyžvíkej zbytek těch pneumatik. A Alex ještě nějakou chvíli zůstane na trati. Nemáme bohužel druhou žlutou sadu, abychom mohli jet žlutá žlutá, což by bylo asi úplně ideál takový. A tady útok, útok, Albon jde na čtvrtou pozici. Teďka skvělé, hoši. A Drugovič je za Leclerkem v DRSku. Takže posledního kolo dotáhl se do DRSka, což mu pomůže udržet tempo ještě v tomto kole a teď tedy pojede přes out na tu žlutou. Ale že bych dal Albonovi žlutou, to prostě s tím naším vozem, teda červenou, to asi bychom nedali. Musel bych vydržet, no, musel bych vydržet někde, tyjo, aspoň 30. kolu možná, no 25. Teďka už jsme to přehřáli tak tím atakem, že než by to kleslo, tak se to bude opotřebovávat jako prase. Do prdele, no, těžko říct, Schumacher přebírá nejrychlejší kolo, Hadžar problémy v boxech. Leclerc má plné ruce práce s naším jezdcem. A co s tím Albonem, co s tím Albonem?
Ještě bychom mohli vydržet pár kol, jak je na tom časově. Čas je teďka relativně OK jede, protože tlačí, no. Kdybych teď dal šetření, tak klesnou časy a stejně opotřebení bude rychle dolů. No, 20 něco. Prostě nevyjde na ty červené, ty vole, nebo to riskneme a zkusíme šetřit. Pokusíme se vydržet co nejdéle na těch žlutých a zkusíme přejít na červené. Leclerc jel do boxu také. Tak teďka to bude souboj mechaniku. Tak hoši, teď mě nesklamte, prosím, teď mě nesklamte. Teď to potřebujeme, tady každá desetinka může hrát roli a je to pit stop bezchybný, i když ne úplně rychlý. A jsme před Leclerkem! Výborná práce, tak dostanou flašku mechanici. Perfektně to zvládli. A Albon bude pokračovat, bude tlačit, bude to žvíkat a dáme mu červené pneumatiky. Mohlo by to natěsno vyjít. A když to natěsno vyjde Drugovičovi, tak by mohlo i Albonovi. Takže fičíme, dejme mu, nechejme mu ještě atak pro tuto chvíli. Tsunoda, tomu sice vyšel undercut a ujel trošku. Ale bude mít do toho deště ty pneumatiky sedřené. Takže to se toho vůbec nějak neděsme, nebojíme se. A co Alex? Co Alex a jeho časy? Zelený sektor, 15 jezdí, takže pořád ještě mu to drží, když je to přehřáté a sviští pěkně. Takže může pokračovat a každé kolo, které by zvládl navíc, by pro nás bylo parádní, abychom mu mohli dát červenou směs. A co ostatní tedy, pneumatikově? Většina šla na červené, nebo potažmo na žluté potom. Někteří dokonce to vypadá, že dali červená, což je úplný hardcore. A tady double pit stop pro Haasy. To bude zajímavé. Jestli to stihnou chlapci. A... O, krása, stihli to výborně. Tak to byl nádherný pit stop. Ale Leclerc předjíždí Drugoviče, ten je na červených. A dáváme už standard tuhle chvíli a balance. A Albon, ještě jedno kolo, kde je Albon teďka, na které části trati, ten se mi blíží do boxu. Ještě jedno kolo vydrží, Purčer také zůstává stále na trati. Pořád musíme myslet na to, že ten déšť, jo, tady už prší, ale přezutí bude až někde tady za 45. kolem, ne-li později. Pokud se to ještě nezmění třeba, nebo tak. Takže Albono ještě aspoň tohle kolo. A Purčer zajel do boxu v tomto kole. Pošleme už tam Alexe, vydrželi jsme, OK. Dáme čerstvé červené, tedy ano, je to konflikt se strategií. Změna na poslední chvíli. Leclerc přezal nejrychlejší kolo na čerstvých červených, pochopitelně. A Albono frč. Páté místo, uvidíme, kde se Albon vynoří. Čekávám, že někde kolem Piastriho, za Piastrim, pravděpodobně. Před Strolem, doufejme, i když on je teďka na červených, takže uvidíme. Ty časy Albona ale nebyly vůbec špatné v tom závěru toho stintu a on je v boxech. Takže se na to pojďme podívat, jak tam se to zvládne nebo nezvládne. Doufejme, že zvládne a zvládlo se to krásně. 2-6, bez chyby, skvělý pit stop. A tady je Piastri a tam jsou ty Aston Martiny a stihneme to před nimi. Výborně, i před Piastrim jsme to stihli, tak to je parádička. To je naprostá parádička. Palivo jsme vyšvihali sice riadně, ale bude pršet a tam se to bude dát dobře šetřit. Takže ne, ono to zase rozjebalo tu strategii. Teď to nepůjde spravit nijak. Co se dá dělat? Víme přibližně, jak jsme to měli připraveno, takže nebudeme řešit ten graf. Ale už to skrouhneme na standard a už i to palivo bude potřeba skrouhnout na standard. Piastri teďka jede jako drak. Já myslím, že když ještě ponechám tlačit Albona, že mu ujede, ale on se ho drží, má DRS-ko a bohužel jsou naši jezdci za sebou, to není dobré. A jsou na odlišných strategiích. No tak tady nevím, jestli nějaké týmové příkazy, protože
Jako jsou to podobné strategie, i když provozené. A tady by asi Drugovič nebyl úplně rád, kdybych mu přikázal, ať ho pustí. Asi... Uvidíme. Zatím drží tempo, drží náskok na ně, tak s DRSkem ho samozřejmě brzy docvaknou. A já když dám, ale ať... Já ho budu muset nějak zpomalit bez týmového příkazu, protože já když mu dám, ať zpomalí a pustí Albona, tak on pustí i Piastriho samozřejmě. Takže teď by to chtělo, aby ideálně Albon jako tak jako svými vlastními vlastnostmi a schopnostmi se přes něj dostal. Dejme mu push, dejme mu na chviličku agresiv, dejme mu deploy a povede se to. A teďka asi ideálně dát Drugovičovi don't fight teammate. A uvidíme. Teď už ale nešetřit. Za to tady už to skrouhneme. Ty vole, oni spolu bojujou. Tak jste kreténi. Vždyť se mu dal, ať neutočí. Purčer přebírá nejrychlejší kolo. Hoši, nestarte mě. S tím vaším soupeřením. To je, když se ti dva dostanou k sobě, tak je o pruser zaděláno vždycky. Tak teď už se snad uklidní. Tam na té rovince s tím DRSkem, OK. Tlačil tam na něj Piastri, tak dobře, chápu to ještě. A teďka by snad mohl Albon zabrat a ujet jim trošičku. A Drugovič by se mohl takhle natěsno držet DRSku, to by byla úplně ideální ta situace. Tak uvidíme. Schumacher tady na čele, po 29 kolech je tam Leclerc za ním, potom Tsunoda, pak Albon s velkou ztrátou čtvrtý a Drugovič pátý. Cože? Prší nám už ve 30. kole, ale mělo by to být opravdu mírné. Shit. No. Tak tohle bude zajímavé. Tady Drugovič mezi tím bojuje s Piastrym, Albon jim poodjel, ale je tam osamocen a tam se také bojuje v rámci Aston Martinu za námi. Piastry před Drugovičem, Alonso před Strollem, Hamilton v souboji s Russellem, který už je devátý po tom jeho spinu a půjde postupně nahoru, ale Hamilton mu to tam vrací, souboj bývalých týmových kolegů, ale Russell bude zdá se úspěšnější. Je to tak. Pojďme zkusit zatlačit na agresiv s oběma jezdci, protože to vypadá, že už ten pitstop přijde asi někde 43 a 45. A my bychom měli normálně vydržet někde k 48. 50. Takže si myslím, že můžeme si dovolit trošku zatlačit. A snad Albon dotáhne Tsunodu a Drugovič se vrátí zpět před Piastriho. 38. kolo, 0,41. Trať ještě stále není dostatečně mokrá. Albon ale dotáhl Tsunodu. Za chvíli bude v DRSku. Drugovič před Piastrym, ale z DRSka mu uniknout zatím nemůže. 63%, no. Snad to vyjde. Co ostatní, jak jsou na tom s pneumatikama? Jsou na tom hůře než my. My máme teďka výhodu pneumatik výraznou. Tak teďka toho musíme využít. A doufejme. Když se podíváme na časy, máme nízké patnáctky a ostatní skoro všichni šestnáctky. Takže dobrý, Russell tady, akorát patnáctka ještě. Je to tady, útok je tady, už se přehřívají pneumatiky, dá sem na chviličku standard. Albon ale půjde na třetí místo, 2 vteřiny před nimi Schumacher a Leclerc, to už je vedoucí dvojička. 0,53 a pořád ještě několik kol od pitstopu. Drugovič tedy pátý, ale ten je stále v souboji s Tsunodou, Alonso potom teda s Piastrym. A Tsunoda to tam rubnul někde Albonovi, zatracená práce s potvorou. Drugovič si může dát ale push, protože palivo má dost nízké, dejme pushy Albonovi, to za toho deště, ty vole, tolik kol pojedeme, to skrouhneme všechno dolů. Takže teďka push. Teď otázka, jestli risknout atak, nebo ještě pokračovat na standard a využívat jenom té přirozené výhody, které na ně máme, tím stářím pneumatik, nebo potřebením. A pak až to tam rubnout. 0,57, pomaličku to stoupá.
No a dámy a pánové, už tady budou první pitstopy, asi to je McLaren, který je v boxech. Pořád ještě nejsme v pozici na zelené, ale bude se to blížit. Tady naštěstí je to celkem krátká trať, takže to není nějak Vespa a Albon už je za Schumacherem. A DRS-ko stále ještě funguje, takže mu to pomůže. Drugovič pátý, takže teďka kluci asi oba můžou dát atak už, bych řekl. A ty pitstopy přijdou, zatím ještě všichni zůstávají na trati, to byl tam někdo v boxech, Piastri jel do boxu, Norris už nazul zelené, pár dalších už přezouvá. 0,77, zatím budou pomalý na těch zelených, musíme to hlídat, ale brzy se to blíží. Albon už je nalepený na Schumachera, teďka ty pitstopy budou klíčové, mezi našimi jezdci je mezera, takže double pit stop, když budeme potřebovat, by neměl být problém, snad tedy. U našich mechaniků člověk nikdy neví, ale Schumacher teďka špuntuje Albona, tomu to nejde na těch přechodných podmínkách a Albon je teď za ním seklý. Tady Drugovič. Piastri vlastně zmizel do boxu, no 0,8, tady už Půjdeme přezouvat, takže pojďme dát ty vole, a bude to na zelené, nebude tam té vody potom moc, tam má být takový velký skok, ale ne, to bude asi na zelené a samozřejmě čerstvé zelené. A Filippino půjde taky do boxu. Taky půjde do boxu. Box. Protože tady náš Schumacher stejně brzdí. I když on asi stejně taky pojede do boxu, ten nás brzdí brutálně, tomu to vůbec nejde na té vodě. To jsme za ním museli ztratit jako fest času, mi přijde. A v boxech je samozřejmě ostatní, tady to bude z řežba mechaniku. Tyhle, uhněte z cesty. On stojí, on je přejel, on normálně jíma projel, to vypadalo. A bohužel jsme v prdeli, Albon zaseknutý. A zdrželi jsme tedy oba jezdce, protože Drugoviču v pitstop je dobrý, ale zčekal tam dlouho. To je v prdeli, prostě zrovna přijde chyba mechaniku v tu nejméně vhodnou chvíli, kdy to nejméně potřebujeme. To prostě máme smůlu na to. No tak borci uvidíme, jak to půjde. Už jsme nad milimetr, takže akorát nám to vyšlo. Ty vole, aby se tam vyšlo na modré ještě. Ne, to bude tak kolem 3 možná, ale přes 4 to asi neprojde. Takže po pitstopech 4., 5. místo, je tam ještě někdo, kdo nestavěl? Ne. Russell už je 7. a postupně stoupá vzhůru. Leclerc má velký náskok na Schumachera, tam mu to v pitstopech vyšlo asi nejlépe. Drugovič tady chybou v boxech Albona stáhl, ale ujel Piastri mu. A Albon se drží Tsunody, takže to není zlé. Mohlo to být horší teda. 55. kolo, dám Drugovičovi push, protože jak vidíte, palivo má dobré. Albon ten toho předtím vyždímal hodně, takže tam ještě si počkejme a uvidíme. 4., 5. místo, tradičně přijde déšť a ustanou veškeré souboje a nic se neděje. Piastri sice je relativně blízko Drugovičovi, ale neútočí vůbec. Za ním je Russell už. Na bodech potom ještě Stroll, Sainz, Alonso, Hamilton. Potom souboj s Porcherem. Hadžár to má relativně pěkně rozjeto, ale tady je velká ztráta vlastně, takže tamto na bodíky asi nevypadá. Porcher majitelem nejrychlejšího kola. Jsme v 56. kole, jsme na 2 mm a už jsme se přehoupli přes ten kopec největší, takže vetky nepřipadají v úvahu a do konce závodu ani suché, tam už zůstaneme na interkách, měli by nám vydržet. Takže teď uvidíme, no, teď to bude o tom jet bezchybně, nedělat chyby a šance na bednu tu stále je. Týmově solidní porce bodu, kdybychom takto dojeli, ale chtělo by to zase nějakou tu bednu. Pozor na to, dámy a pánové. Alex Albon v 60. kole se přiblížil k Tsunodovi, sice nemáme DRS, takže ta vteřinka jako taková nehraje příliš velkou roli. Dejme mu na chvíli push a agresiv. A uvidíme, protože bedna by samozřejmě byla skvělá.
a nejsme od toho příliš daleko. No a tady Felipe, který ujel Piastri mu na 2 vteřiny, takže paráda. Ale už nemůžeme příliš s tím palivem blbnout, protože se blížíme k finiši závodu. Dejme mu ale na chvíli agresiv. Ještě tam máme trošku rezervu teplot. A zkusíme se vzdálit Piastri mu dále. 8 vteřin na Albona už asi se nepodaří stáhnout. Ale Albon je v těsném závěsu za Tsunodou a také druhým Schumacherem. Tam to ještě může být zajímavá bitva. Jen bude potřeba správně nějak načasovat to palivo a ty pneumatiky. Už se to začíná přehřívat. Tak uvidíme. Jsme alespoň ve slipstreamu. A dejme teď na chvíli asi balanc a uvidíme, jestli dokáže to Alex udržet. Abychom to palivo trošku dostali do lepších hodnot. Zhruba 5 kol do cíle, dámy a pánové, a zkusíme dát atak. Tsunoda zase poodjel Albonovi, tak zkusíme poslední šance tu vteřinku zhruba stáhnout. Dáme atak. Palivo mají teďka oba dobré. Drugovic si může dokonce dovolit push. Piastri se ho drží neskutečně. Bohužel tam Drugovic vyloženě bude bojovat jenom o to, aby to udržel. Pneumatiky. Dejme agresiv možná, nepřepálme to. On to stačí jenom, aby to udržel před Piastrim. No a tady vidíte, že je to vteřina a půl na Tsunodu. Mick Schumacher bohužel ujel. Ten byl s Tsunodou těsně za sebou, ale teď už nejsou. No a nejde to, teďka se ale přiblížil, teďka měl dobrý úsek Albon. A už ho skoro má. Tak toto vy... Počkej, to je kdo? To jsou jezdci okolo? To jsou nějací jezdci okolo, kteří tam teďka budou dělat průsery. A on se před ně dostal krásně. Ještě před zatáčkou a nás tady borec vybombí a vybrzdí. A ztratili jsme nějakou tu desetinku a tam je... To je Schumacher, to je Schumacher, to už není jezdit okolo, to je Schumacher. Jeď. Jeď, zkus to a uvidíš. Felipino ujel Piastrimu, takže fajn. Tam je to dobrý. A je to opět mega těsné, 3 kola před cílem. Půl vteřiny z Tsunoda na Schumachera, Albon půl vteřiny na Tsunodu. Bitva o 2., 3., 4. místo. Ale tady bez toho DRSka. Leda, že bychom Albon... Ty vole, to jsem nechtěl. Leda, že bychom Albonovi riskli dát... Má morálku slušnou. Že bychom mu zkusili dát... Ať to prostě... Zkouší. Teď tam má velkou příležitost na brzdy mu to tam rubnout. A on to tam posílá. Alex to tam posílá. Ale Tsunoda si tu třetí příčku uhájí. Bohužel. Dejme mu push. Dejme mu deploy. A to potom našetříme ještě. Stačí se přes něj dostat, pak už mu bude pro něj těžké se vrátit zpět. Pojď, rubni mu to tam. Tohle nebude útok pravděpodobně. Palivo, tam musí dávat pozor Drugovič, pozor na palivo. Ujel Piastri mu, ten je v pohodě teďka, dejme už mu. Ať neudělá nějakou chybu a dojede to v klidu, protože má velký náskok. A teď je to na Alexovi. Který teď tlačí, využívá všeho, co může. A zase to tam... Oh, dobře to tam teďka zavřel Tsunoda. On to vypadalo, že už to tam možná zkusí Albon poslat. Budeme se blížit do předposledního kola tohoto závodu. A stále tu máme šanci na bednu, to by bylo fantastické. Ale Tsunoda skvěle brání, baterie v háji, budeme vidět do posledního kola a tam už to bude hodně natěsno s tím palivem. Ještě to musíme nechat aspoň na tu rovinku a pak ve zbytku kola uvidíme. Ale vypadá to, že to nepůjde. Tady se ještě občas útočí na brzdy, ale Albon už není tak blízko. To si asi Tsunoda už pohlídá. Podívejte se, i Leclerc není nakonec daleko úplně od nás. Russell po té chybě 7. A lépe už to pro něj asi nevypadá. No a... Hlídejme Drugoviče, jestli na... Ne, Piastri taky asi sklidnil trošku. Jsme v posledním kole téhle mokré velké ceny Nizozemska. A ty vole, na to, že to ukazuje, že minus 0,0, tak jsme na tom s palivem o hodně hůře než Drugovič, takže tam už bohužel musíme to dát takto. Tady už není, kde prostě, kde. Asi bychom měli brát vrabce vrsti než holuba na střeše.
Pojďme se na to podívat z jeho pohledu, jak on to uvidí. To DRS chybí strašně, bez něj prostě se nedá předjíždět. Už jsme aspoň v zeleném a mělo by to natěsno snad vyjít, ale bude to zase možná nějak za cílovou čárou mu to blafne. No tak, ještě jedna nějaká příležitost, co zkusíš? Ne, teďka měl špatný výjezd. A Tsunoda definitivně ustřelil. Ta vzdálenost už je příliš velká. Takže nebude to sice bedna, bude to brambora, ale čtvrté, páté místo týmově to bude dost bodů. A hlavně, že Russell to podělal, protože ten by zase ustřelil, pokud by vyhrál. Takhle moc bodů za sedmé místo nebude. Což je fajn. Leclerc, který vítězem, druhý Mick Schumacher, třetí Tsunoda, čtvrtý Alex Albon. No a pátý dojede Felipe Drugovič. Spokojenost s výsledkem. A gratulace Leclercovi, který tedy vítězí. Na bodech potom ještě tady Piastri, Russell, Stroll zase, Sainz a tentokrát i Alonso na bodech. Nevyšlo to Purcherovi, Hamiltonovi nebo Hadžarovi, ti už ztráceli potom dost. Tady ještě finální výsledky, tedy nakonec, kdo tam rubl nejrychlejší kolo? Purcher, tak ten bodík nezíská, ale ukradne ho soupeřům. Pěkné kolo, tam zajel 13.5. Všichni tady 14.15, jenom Leclerc 13.9, ale 13.5 Purcher, ty vole. Tak to byl solidní výkon. Alex získal nějaké ty příčky, Felipe dvě ztratil, bohužel, ale nakonec čtvrté, páté, OK. A tady vidíte zbytek. Nějaké žádné drastické změny nahoru dolů tam nebyly. Pojďme se podívat na průběžné pořadí, kde samozřejmě Russell drží si ještě první místo, ale Leclerc ho stáhl a je 5 bodů za ním. Potom je tam třetí Albon, čtvrtý Sainz, pátý Felipe Drugovič, těsně za ním Mick Schumacher a potom od sedmého místa už tam trošku díra a zase mega vyrovnané a to je Piastri, Tsunoda, Verstappen, Hamilton, Purcher a Stroll se dostal před svého týmového kolegu, i když mají stejný počet bodů, ale má asi lepší výsledek, nejlepší. A bez bodu stál jako jediný Isaac Hadžar, kterému ne a ne ten bodík přijít. A v poháru konstruktérů Mercedes, BMW, Ferrari. Tak podívejte se na ten bodový příděl, jak jsme to měli všichni natěsno mezi sebou. A jenom pár bodíků v rámci tohoto závodního víkendu. Ustřelili jsme Audi, která to nezvládla tenhle závodní víkend. Red Bull je docvakl, tady je potom trošku díra. A americký souboj stále vyrovnaný, 56-56, Aston se k ním přibližuje, McLaren poslední. Konečně dokončený design, nějaké nové součástky, tak uvidíme, kolik bude času na případnou výrobu a Kerstin Schuster se nám zvedá na 86. Výborně. A máme 4 dny do Monzy, to nestihneme vyrobit, leda, že bychom dali emergency. Aspoň dvě součástky. Máme 16 mega, ale nevím. No, uvidíme, kolik to tam případně bude stát. Tak, dámy, sezona nám pokračuje. Zatím válčíme mezi jezdci i poháru konstruktérů. Bude to ale těžká a tuhá bitva. Teď to ale je vše z mé strany. Vy napište vaše názory do komentů, ptejte se na cokoliv, díky každému za koment nebo i za like. Za odběr či za členství a příště naviděnou, naslyšenou. Díky jako vždy. A co takhle kliknout? Sem, například na playlist. A nebo sem, či sem. Třeba vás tam zaujme i něco dalšího, hodíte očkem a já vám budu strašně zavázat. Díky moc vám všem, zatím čus.